vítám vás na zahájení táborové olympiády 5. turnusu. Pohov. Pochodem, hod! Za všichni rozhodčí, že budeme posuzovat fair play, tak slibujeme! Nafojte svat. No nevadí, kousek je zdravka. Ale hádám dřív, že jo? Adame, ano? Kam šel ten pes? Šel do lesa, holky. Pro dlažební kostku. Ty jo. Máš se? Mám se výborně. Mám se skvěle, mama, mám se skvěle. Mám se. Jo, mám se. Mám, že ten pes se v lese má. Mám se. Mám se. Dobře. Tak určitě. Mám se. Je to nějaká hláška? Teďka nevím, jak mám zareagovat, abych vypadal dobře. Mám se. Jo, dobrý, to stačí. Mám se skvěle. Mám se jak dva. Mám, a vy? Mám se skvěle. Mám se. Mám se. Mám se. Mám se výborně, krásné počasí, nádherné prostředí. Tak já budu šalý ho. Krásní lidé kolem, nádherný štáb. Ano, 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 samozřejmě hlásí se režisérka dnešního pořadu. Co byste chtěli slyšet ještě? To je ona, slečna Lucie. Já vím, no. Nevím, jak mám zareagovat, abych vypadal dobře.